Ahoj, vítám vás u dalšího videa, tentokrát ze sportovního areálu Klíny. Hned na začátku vám ukážu rampu, odkud se vyráží přímo na zipline. Kousek odsud můžete vidět také bobovou dráhu, lanovku, která vás vyveze zpátky nahoru, ať už přijedete právě přímo z bobové dráhy nebo ze ziplineu. Tady v dálce pak můžete zahlédnout restauraci, hřiště dětský. Vedle restaurace můžete vidět menší kiosek s příjemným posezením, kde si můžete dát třeba zmrzlinu, limonádu nebo něco malého k občerstvení. A tady už zase můžete podívat se na lanovku a půjdeme se podívat tady trošičku níže na bobovou dráhu. No a já se teď přesunu na zipline, kde vám ukážu celou svou cestu. Tak si to pojďte se mnou užít. Tentokrát už hlavně obrazem, hudbou a přímo zvukem ze samotné jízdy ze ziplineu. Tak jo, tak jdeme na to. A teď už jsem nahoře připravený vyrazit na zipline. Pozdravil jsem manželku a svoje děti, instruktora, který mě připravil, připnul a popřál mi šťastnou cestu. A teď už do toho nebudu moc mluvit, užijte si se mnou celou cestu dolů, krásné výhledy a hlavně samotnou jízdu. A samozřejmě, co by to bylo za výlet, kdybych kameru aspoň na chvíli neotočil i sám na sebe. Ať mám taky nějakou památku na to, že jsem tu opravdu byl. Takže pár záběrů na mě a můžeme samozřejmě pokračovat dál. V dálce už můžete vidět první stanoviště a právě tam na mě čekala paní, která mě bezpečně odepla. Já jsem si přesedl a vydal jsem se na cestu zpátky. Tak pojďme pokračovat a podívat se, co mě čeká cestou na druhé stanoviště. Tak se kochejte se mnou a užívejte. A i při druhé jízdě jsem samozřejmě otočil kameru na sebe. A když se podíváte nade mě, můžete si všimnout, co mě celou cestu veze a hlavně drží.
Ale bát se nemusíte, všechno je opravdu bezpečné, takže si můžete v klidu užívat samotnou jízdu a krásné výhledy. Tak pokračujeme cestou dál a směr do druhé stanoviště a trošku si upravím helmu a můžeme pokračovat. Zde už kousek ode mě můžete vidět druhé stanoviště. Odtud se vydáme směrem k lanové dráze, kde nasedneme na lanovku a pojedeme zpátky nahoru. A teď už sedím na lanovce a musím říct, že jsem chvíli přemýšlel, jestli vám celou cestu nechat, nebo ji zkrátit. Nakonec jsem se rozhodl, že vám ji nechám skoro celou, takže si teď na chvíli jen sedněte, relaxujte a užijte si cestu se mnou. Cestou nahoru můžete krásně vidět celý pohled právě přímo z lanovky. Pod námi postupně se objevuje i bobová dráha, rampy a další atrakce, takže se určitě koukejte dál. Můžeme cestou dál lanovkou, můžete vidět pohled do lesa. Přímo tady z lesa vyjížděli právě i jezdci na kolech. Tady můžete vidět, jak zrovna někdo frčí po bobové dráze. Z pohledu lanovky je právě dobře vidět i bobová dráha. Tady můžete vidět takový můstek, u kterého doporučuji nespomalovat. Tam si to opravdu napalte a užijte si to. Já osobně vás ještě samozřejmě jízdou z bobu provedu, takže určitě sledujte video až úplně do samotného konce. Ukážu vám, jak skvělá cesta bobem to je.
Pomalu se blížíme zpátky k horní stanici a právě tady už můžete vidět, co všechno se v horní části areálu nachází. Ať jsou to právě restaurace, hřiště, lanový park, lezecká stěna a spousta dalších aktivit. Sportovní areál Klíny toho nabízí opravdu, ale opravdu hodně. A zrovna přede mnou teď na bobové dráze jede můj 7letý kluk a jakmile si to jednou vyzkoušel, nejradši by tady jezdil až do večera. Takže za mě můžu určitě doporučit i pro menší děti v tomhle věku. Je to bezpečný a určitě si to užijou. A nyní už vás osobně provezu celou cestou až dolů. Tentokrát už tomu nebudu nic říkat, tak si jen užijte celou jízdu, výhledy a atmosféru. Za mě to bylo opravdu super. Při příjezdu dolů už na mě čekají moji kluci, kteří si to opravdu parádně užívali. A jak můžete vidět, právě teď už dojíždí i moje manželka, která by tu s nimi nejradši jezdila až do večera. A musím říct, že jí to na tom bobu opravdu sluší. No řekněte sami. Jakmile dojede, vydáváme se všichni 4 společně směrem k lanovce. A na úplný závěr se mám ještě natočil pohled na celý areál. My se už teď pomalu přesouváme směrem k autu. Celkem jsme tady strávili 1,5 hodiny a za mě to rozhodně stálo za to. Pokud vás zajímají ceny, Zipline mi vyšel na 990 korun. Kluci měli každý 2 jízdy, manželka také 2 jízdy a já 1 jízdu celkem za 930 korun. Dohromady nás to vyšlo na 1920 korun. Za mě určitě doporučuji Zipline rezervovat online.
My jsme sem přijeli jinak v pondělí kolem 10. dopoledne a lidí tady bylo opravdu minimum, takže jsme neměli žádné fronty a všechno si krásně užili, takže doporučuji sem jet určitě v týdnu. Doufám, že se vám video líbilo, budu moc rád za lajky, komentáře a hlavně za odběr. Napište mi, jestli se vám taková videa líbí a kam bychom se měli vydat příště. Děkuji za sledování a brzy na viděnou.